4. Byla jedna káča, co se chtěla vdát, jen se paradíla, chtěla tancovat. Mládence neměla, vztekala se do běla. Mládence neměla, vztekala se do běla. Káčo, káčo, ty jsi jak mrak. Káčo, káčo, nemrač se tak. Hoš, hoš. Řežicho, řetkev, křen a tuřín, dejte mi pokoj, já fakt zuřím. Budu tancovat třeba s čertem. Když s čertem, tak s čertem. Elce, pelce, do pekelce, a z pekelce ven. Jupi! Tak, a ta švarná káča, co se chtěla vdát, dočkala se čerta, šla s ním tancovat. Když nemohl na nohy, toho loho za rohy, když nemohl, tralala, před sebou ho strkala. Tak do! Čet se jí moc líbil, že byl chlupatý, že měl v pekle teplo a byl bohatý. Na krk mu skočila, do kola se točila. Na krk mu skočila, do kola se točila. Tak dost! Hniky, boniky, kliky, be. Abr, fabr, domin. Elce, pelce, gopel, melce, skáčou rovnou do pekelce. Pekle je teď káča, jejda je mine. Drbe čertům záda, trestý nemine. Brbliky, brbliky, budeš vařit knedlíky. Brbliky, brbliky, bude vařit knedlíky. Čerty nejsou žádné žerty, a kdo čerty pokouší, ten co v pekle vyzkouší. Jiří. Čertíku, Bertíku, co to neseš v pytlíku? Je to myš, velká myš, snad se čerte nebojíš. Čertíku, maličký, vem si radši roničky, nebo třeba